Takže čaute ľudia, dneska som si zahral bedvorský double s Mega Bramborom, takže môžeš pozdraviť. Čau. OK, takže my už sa nachádzame v hre. Potom môžete dať like a môžete dať odber aj na Mega Bramborov kanálu. On má tiež kanál, takže budem rád, keď aj jeho podporíte. Takže áno. Jo. Poďme na stred už. Zatiaľ sprav toto. Sprav cestu na stred, ja obostávam bedu. Já ho tady dám klid. To dám do enda cestky. Ľudia, inak, že nezamoňte like a odber. Keď sa vám bude video páčiť. To se bol na strede. Já jsem vzal diamondy. No poď. Poď. Dobre, prvý kill, ľudia. Za to si zaslúžim určite like a odber. No tak to je hacker. Zrovna se sekl. Ne, mě se zrovna sekl. To je hacker. No veď. Poď. Dobre. No tak my máme pobede. To je very nice. Jasně. Buá. Tak dám ďalšiu hru. OK, takže sme tu pri ďalšej hre. Cez prvú hru sme prehrali, lebo hackeri dve nám zničili posteľ. Poďme tuto takto obstávam. Brambor, stávaj sa na stred, prosím. Haló? Haló, Bramborák. Nič si nehovoril. Poďme na stred na emeraldíky. Podle mě zbytečný tady, když stavíš ty a já... Ty, ježiš, ja som sa skoro chytil do trapky. Ty a ja... Čo povieš, že by sme išli na tých modrých? Oni tam majú teraz oných. A tak, oni majú pobede. Já mám Iron Sword. No a ja padnem. OK, tak už není veľký. Kúpim vlnu. Kúpim stroj, čo by som mal mať. Nôžky. Krompač. Poď ma zachrániť, Boha.
Rýchlo na žltých. Na žltých. To jsem na středě. Ježiši. No tak to máme po obede. To mě je šedej. No, No, nice. To si dobre zahral. no tak já jsem nevěděl, já jsem šel ještě. A proč si to jsme mohli ještě vy? OK, takže už sme na ďalšej hre. Brambor, halo. Prečo nič nehovoríš? A co mám hovorit? Ja som myslela, že si AFK. Nejsem, já nevím, co mám říkat. Kandáme slunce. Co dělá? Nič. Tady spadl vedle mě zelený. Obustavujem postel. Jde na nás zelený. Fakt? Jo, jo. A jemu zatancujem. Tomu nevyšlo trošku. Ja kúpim nožničky. Mám 3 diamanty. Nůžky a krompač si kúpim ešte. Krompač, ktorý si upgradím. To si presuniem takto. Jdu na zelený. Takto. A ja idem s tebou, keď tak. Alebo ja si kúpim invis na ne. Čo ja to? Ty! Ja som spadol. Já jdu trošku rozpravou. Áno, poď na nich. Choď na nich, choď. Jo, oni nemají post. Oni Nemajú? nemají. Veď znič ju tu postel. Ty zničit, já nevidím postel. Idem za tebou. Mě tam neukazuje se postel. Toto čo tu robí? Ide, Musíš mi- rýchlo, prežij to. Ukazuje postel. Já jsem to ani nezničil. Tu je. OK, takže projíme po posteli. A kde Proč se mě postel? Lebo tá postel, ona bola ešte tam. Tu bol ešte takto blok a ty si ho nezničil. On mě nešel zničit, mě se to prostě Prúde, tak OK, takže zelený už nežil. Každopádne diamanty kúpim. Už nás tu není tak veľa, takže... Takže ja by som kúpila si upgrade na Sharpness a Feather Falling. Já mám pumpkin. Čemu je pumpkin? Ani ja neviem. Máš stoneový meč? Alebo aký máš ty meč?
Tak poďme na červených. Kúpim invisu. Okay. Ty koko, ja som skoro spadol. A nebudem to. Musím dostat. Dobrý. Jo, ty jsi napsal na streamce. Áno. OK, mám 2 emeraldy, takže to je na jednu invisku. Dobre, toto je na druhú invisku. A počkaj, ja to kúpim, nerob. Koľko máš emeraldov? 2. Tak poď rýchlo domov. Kúpime invisky a ideme na červených. Invisky pro mě. Áno, veď aj pro teba. My kde máme posteľ? Aha, tu. Doskočím. A. Tu máme tu cestička. Někdo vstavil tuhle blbou mapu. Bro! Pozor, Tady tuhle červený je u nás. Červený je u nás. Rýchlo. No, já jsem se tam googlil, protože nějaký parchant tady postavil tam. To mi radši 0. OK, takže ja si kúpim 2 invisky a 1 speed potion. Bro, já mám ping 170. No ako, rýchlo si kúp nejaké invisky. Kurňa. Já jsem koupil omylem Ender Pearl. Tak idem im zničiť bedku, choď ich zabaviť zatiaľ. Dobre. Jo! Haha, dobre. Takže druhá posteľ zničená. Nice. V tejto hre sa nám moc darí. Že áno. Ja každopádne upgradenem Feather Falling a Protection. Tak ja kúpim asi nejaké... Kúpim Fireball, alebo TNTčka, nie. Kúpim Fireball. Brum. A na koho ideme ďalej? Já bych šel na žlutý. Poďme na invisku teraz. Na invisky. Máš invis? Nie, ja som ich vyspotreboval, lebo som mal malinko sekund. A potom tie emeraldy nehaj mňa, ok? Čo? To není jenom tvoje, víš. Hele, bílej. Ja mám na jednu invisku, takže sa musím chrániť. Je to ty. Poď na ňo. Poďme ho prekvapiť. Jo, běž ty, já nechci. Já mám 3 emeraldy. Ne, Ty jsi chcípl. ne. A tu je. Ahoj. No čo, ty môj? Někdo jde na nás. Rýchlo domov. Choď. Žlutý. Žlutý, tak počkaj, zničím im bedu. Kde jsi? Práve im zničím bedu.
chcem. Mám invis. Dobre, majú pobede. Majú Jednu- pobede, majú pobede, majú pobede. Mám invis, jdu na bílý. Ale nespotrebuj ho hneď, tú invisku. Prečo? Ľudia, ja už som zničil toto. 3 bedy sa mi zdá. Meska. Postavím na ešte takú bedu. Zvony. Vůbec růžový, asi dám větší render. Já nevím, kde jsou Zničím. málo. Dobre, Jsou máme extrémne obranu postele. nejsou. Bylo tady už někdo skoro. Ja by som si kúpil fireball a bloky. Ne, tam byl červený. Nebo jsme to zdálo. Ne, já jsem spadl, já jsem měl u sebe in... Vylepším si krompáč, kúpim si toto. Tam já měl u sebe invis a spadl jsem do... Takže ideme pre ďalšie. Počkej, ty Ja budeš mám nič... u seba jeden fireball. Ja No, ty budeš... budem ničiť bedy. Keď chceš. Tam ty můžeš mě nechat domluvit. Ty prostě... Kamo, ty budeš ničit postel a já je budu Áno, zatím to... Já zabávať. budu letět. OK, Jdem na takže bílý. mám na dve invisky, mám na dve invisky. Okay. Počkaj ešte, ideme ešte. Dobre, takže mám na 3 invisky. Jednu dám Bramborovi, jednu sebe. Já už vím, kde... Já už vím, kde je ta bílá postel. No poď rýchlo Brambor domov. Oni tam mají sklo a taky ten... Co tomu říká? Z toho endu. Ja i tak to si kúpim. Na to mám krompač. Než žlutej. Čo, žltý ide na nás? Bro, proč nemůžu nás pokládat bloky? Já nemůžu pokládat prostě bloky. No už si ready na nich? Já fajtím žlutýho, počkej. Zabil jsem Ja si žlutýho. kúpim bloky. 2 pumpkiny, sheep, 4 emerald, 4 diamondy a 1 emerald. Ja si vylepším armor. Ne, já jsem debil, a položil blok a spadl jsem. Tak dám ti jednu invisu. Tu máš. A kúp si Jo. bloky a ideme na nich. Kde ta Ako- A kúp si aj firebally. Na to nemám. Tak ja mám. Pome. Ok, tak počkej na mě. Ja Kamo. mám potom 2 invisky. Moc říkám, počkej na mě. No veď áno, takto. No a kadeľ máme ísť? Tam tudy, oni jsou na druhé straně tam. Pod za mnou. Už som skoro zomrel. Jdeš? Dobrý. Jo. Musíš jít jenom. Vidíš tamhle už v dálce, tam jsou. Aha, vidím ich. Jo, tady jsem fajtil. Kam? Mám 2 emeraldy. Počkaj. Dobre. Ja ti poviem, kedy si máš dať invisku. Kámo, já to vím sám, nemusím. No, A, kde sú? Tady za strom.
Máš, pojď a vemu to. Já, aby to nezjistil. Ne, do prčí. Dělej. Nekoukal se. Jo! Dead. Dobré, A easy. Ještě šedí. No ale pozor, aby nám nezničili bedu. Jo, a ty jsi kde? Počkej. Ty máš ještě invis? Ty máš ještě Já mám ještě jednu. Dobrý. Já je budu fight. Budeš Kaděl jdeme? tudy. Počkej, pojďme cez růžových. Já jdem cez růžových. Okay. A proč? Proč přes růž? Lebo oni tam mají most. Dobre, tak to... Ty kokos, ja som skoro spadol. A ešte výhoda, kúpme si zlaté... No, vidím sivého. Takže shift. Shiftuj. OK, nič. Počkaj, vybehneme na ňo. Ale on ste koukal. Počkaj, a potom vybehneme na ňo. 3. Ideme? Ne, On nás vie. Teraz, poď. Ne, aby si myslel, že tam jsi sám. Jo, dobre. Dá. Áno, je. Kúpim si jablčko. Počkaj. Já si koupím invis. Mám invis. Kde jsem? Tam si invis. A ja. Kámo, běž pryč. A daj tam rýchlo most. Rýchlo. No. Rýchlo. Pozor. Dobre, on skočil do vojdu. Kámo, ty pořád říkáš rychle. To by pak tento noc. Kámo, já za chvíli z toho asi ne... Poď. Jdeme. Začneš se do... Že nevadí. Ještě s tebou video už netočím. Sri. Počkaj, veď ja pôjdem na nich sám. Keď jem zničím bedku, tak čo? Tak nevím. Tak jsem frajer. Tak. Uvidíš, že jim zničím bedu. No, Možno je zničím bedu. my teď točíme video. Ja to môžem vystrihnúť. Jo. Tam je ten šedej. A tam je. Rýchlo! No tak ja som spadol. Mal som 5 emeraldov. A 2 mám.
Invis. Tak znič aspoň tým medu. No, tak to se nepodaří. Prečo, čo tam 100%. majú? Čo tam majú? Čo tam majú? To mi povie, čo tam majú. Tam takovou věc a nemám pickaxe, takže Jaj, tak to GG. Tak teraz uvidím v chatu, že ťa zabijú. Že? neuvidíš. Neuvidíš se. 6 sekund dělej. Poď, rýchlo. Teď mě už nemusel být. A shiftuj pritom. Ten dement tu je zas. Ne, nezabíjej ho. Už som ho zabil. No tak to máme trochu. Počkaj, veď ja idem. Ja tam idem. Takže 2 invisky a speed. Ešte si upgradenem Chrome. Yes. Jo! Ty si to dal. Dal a jsem dead. Protože jsem měl málo. Měl jsem Nevadí. málo HP. Ale nemá betku. A teraz iba musíme chrániť našu. No, já jsem tam shiftoval u toho píči. Ja ich idem zabiť. To bylo tak epický, bro. Shift! Dobre? Já mám nemusím shiftovat, prostě na něm naběhnu stejně. Stejně Ten jeho mostík využijem. byla chyba tam postavit. Že? To bola chybička. Dám si invis. Dám si speed. A idem. Inkar Messi. Nemôžem spadnúť do vody. Už tady zase nemůžu ukládat ty blbý blok. Poď! To máš karmu zdarmu. Jo! My sme vyhrali. OK, ľudia, takže like, odber. Takže like, odber. A aj Mega Bramborovi a zatiaľ čau.